Slavie porazila Litoměřice 2-0. Vy jste si ve své premiéře připsal gól, tak asi hodně dobrý úvod na Slavii. Jo, jsem na to rád, hlavně za tu výhru. Ten můj gól už nebyl ani potřeba, že jsme vedli 1-0 a jsem rád, že jsme vyhráli. Jak vůbec popsat průběh celého toho zápasu? Jak vypadal z vašeho pohledu? No, z mýho pohledu nic moc, no, jsme nešli nohy a celkově se mi to zdálo, že od všech to byl takový ubojovaný hokej. Nevím, jestli to bylo zážený pro diváky, ale hlavně jsme vyhráli. Vlastně první dvě třetiny vůbec nepadaly góly. Čím to bylo? Byly tak pevné obrany, dobří gólmani, nebo spíš vázla koncovka u obou týmů? Já si myslím, že obojí. Gólmani chytali perfektně, my jsme občas neměli ten klid na hokejce při tom zakončení a proto asi gólmani udrželi čistý konto až do té třetí třetiny. Vy jste vlastně sám se dostal do samostatného úniku, neproměnil jste ho, nepřišla tam trošku tíha okamžiku? Já jsem to chtěl vystřelit mezi nohy, nějak se mi navel puk na lopatu a zvedl jsem to, takže měl jsem se s tím poradit líp. Měli jste vlastně hodně přesilovek, ale posléze jste se dostali zpátky do stejného počtu, protože jste faulovali. Čím to? Vůbec nevím, asi přemíra snahy. Vy jste vlastně na Slavii teďka první zápas, tak jak probíhaly ty jednání? Já vůbec nevím, jen v Boleslavi, kde hraju, mi řekl generální manažer, že mám jít ve středu hrát za Slavii. A jsem moc rád, že mi Slavia dala takovouhle šanci a jsem rád, že jsem tady. Jak vás přijali v kabině, znal jste vůbec někoho? Jo, znám tam pár mladých kluků, s kterými jsem hrával v mládežnických kategoriích. A jinak jsem se s klukama seznámil, je tam super parta a super kolektiv. Co si myslíte, že můžete z herního pohledu nabídnout Slavii, nebo s čím přicházíte? Tak to spíš vám řekne pan trenér, co bude chtít, to se budu snažit plnit. V sobotu vlastně čeká Slavii zápas ve Frýdku, tak jak se na ten zápas připravit a co udělat, aby třeba ten průběh byl jednodušší než dneska? No, určitě to bude náročný, musíme se dobře rozhejbat po dlouhé cestě a trochu jí proměňovat ty šance, co jsme měli.